Ahoj všichni, jmenuji se Kamila, je mi 18 let. Myslím, že mám trošku problémů s mluvením a chtěla bych zdokonalit klidně to, protože chtěla bych příštím roce učit se na univerzitě a myslím, že to mi opravdu může pomoct. Jmenuji se Alexandra. já tady v Čechách od začátku války. Teď my studujeme B1, a my máme hezkou učitelku, která nám všechno vysvětlí. Nám tady synom líbí se v Praze a my chceme tady zůstat. Jmenuji se Tetiana, jsem z Ukrajiny. A jmenuji se, se Aleksandra a v Čechách už jsem dva roky. Naše paní učitelka, velmi zajímavá žena, eh, líbí se všichni. Lekce probíhá taky velmi. Eh, velmi zajímavé. Učím nové slovíčka, čteme nějaké texty, a děláme testy, a hodně mluvím, protože to je za mě, to je, jako, to je, to je hlavně v češtině. Líbí se mi hry a, a, a taky ráda číst. Učím česky, protože chtěla bych zlepšit svoje mluvení, co jsem už tady udělala díky Evropské unii a už do práce a instituce se jazyků můžu teď mluvit lepší a používat ty znalosti v obyčejném životě, jako na univerzitě, kde studuje na univerzitě Karlovy, a v ніяких обходах, не на ніяких конференціях можу ловити часки, а то мені моц допомага. Маю повелання економ, а працювала сам в Україні як менеджер економ в банці. Хотіла б знайти стійну працю. Хотіла б їх залишити жити, бідлит в Чехах, а протоже цей тим, що є то моя земля, а a chtěla bych učit se na Karlově univerzitě, na Filosofické fakultě. I doporučuji všem, kdo chce najít lepší práce a naučit se česky dobře. Díky kurzu už lepší mluvím česky a můžu víc pochopit než do kurzu. Tak to je super, že máme také kurzy od úřada práce. Díky.